A nyní dovolte, dámy a pánové, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Jakub Prachař. Jakub Prachař, herec, zpěvák a muzikant kapely Nightwork a taky moderátor soutěže Česko-Slovensko má talent, který vysílá stanice Prima. Vy jste sem tak přiskotačil, to bylo nastylovaný, anebo neumíte jít pomalu? Neumím, ale říkal jsem si, že když je to dynamický pořad, takže bych přišel dynamicky, abych zapadnul už od začátku. A nebylo to jako přirozený, byl to koncept vlastně. Bylo to vymyšlené. Bylo to vymyšlené. Ale já tady mám takovou věc, co mě zaujalo v rámci Nightworku, tak Nightwork je dneska známá kapela, která má takový dovádivý nápady, ale tady to jsem viděl teprve nedávno a musím říct, že to mě trošku zaujalo, jak jsem si říkal, že se vás na to zeptám. Podívejte pláží žal, bez i rostlina, vždyť fotosyntéza by bez nás nebyla. Venku samci motýlí, tulipány pilují, řekněme si po chvíli. Já jsem gej, jsem gej, jsem teplej. Já jsem gej, jsem gej, jsem teplej. To mě stačí. To nám stačí. Mně teda bohatě. Ale... Chraň pánbu, že jich měl něco proti gejům. Ani v nejmenším, ale na druhou stranu... U vás to není tak, že byste si udělali jako i coming out, že jo? Ne, nebylo to tak. Byla taková jako hříčka vlastně, kdy... Ano, hříčka. A co jste tím jako chtěli říct, bych se nejdřív zeptal? No tak ze začátku nic. Jste ale... si potřebovali vymyslet něco na tu líbačku jako? Ne, to vůbec, ta celá písnička vznikla úplně náhodou. U Františka Soukupa, u něj... na koberci, ono to takhle zní. Jo, tak... Ale ne... Jste divoká kapela. Já jsem polehával na koberci. A František Soukup... Stačí to naznačovat jen. Polehával na koberci. A Jan Maxián s Frantou Soukupem v tu dobu pracovali, když já jsem polehával a ano, skládali. Ano. A Jan Maxián přišel s touhle harmonií a já, protože se mě nelíbila, tak jsem jenom polehával. A Franta potom začal vymýšlet ten text do toho, tu melodii, to se mě taky nelíbilo, to jsem polehával. A pak jsem se vstyčil z toho koberci a zakřičel jsem, já jsem gay. A jak to tak bývá, když do té věci dáte něco svého, tak se vám to hned začne líbit. Takže se mi to začalo už potom taky líbit. Jo. Ale takhle to vzniklo úplně náhodou. A pak jsme udělali ten klip, který jsme si mysleli, že nebude mít žádnou velkou odezvu. A ona ta náhoda zajistila tohle. No tak ono třeba, já to neviděl dlouho až nedávno, to líbání je strašně silný. Je to silný, no. Tak vy jste studoval herectví taky, ano, že jo? Ano. Já teda ne, ale třeba já neměl nikdy žádnou velkou líbací scénu ve filmu. Vy jo? Třeba takovou, jako máte s tím Dickem tady? Ani se ženou, že jste neměl? Ani se ženou. Charakter mých rolí to nedovoloval. Já jsem měl takový jenom náznakový sexuální scén a vždycky šlo o komickou scénu. No, já jsem měl... A vy jste měl líbačku nějakou? Já myslím, že jednu možná. Tuhle myslíte? Tuhle, tak... O tu bych nestál, ale ne, to mě zaujalo. Já jsem se totiž díval pozorně, tam je dokonce vidět, že kolega Dick se na to tak jako připravuje. Tak, a vy jste to udělali tak věrohodně. A teď jsem se právě zamýšlel nad tím, jestli je to takový výraz té herecké dovednosti, protože já tu techniku neovládám, anebo jestli to konečně tohle, po letech byla šance. Tohle se nedá zahrát, to musí v člověku bejt, tahle věc. Toho jsem se obával. Čili to musí v člověku být, tak jste trošku, no, spolu to... pobili, tak jako... Tak jsme si oba splnili ty dětský sny. Vlastně. A vy máte hodně, ale tuhle tu tematiku, ta vás trošku obklopuje, jsem si všim, že jo? Tak obklopuje, no tak já jsem od mládí jsem takový ten terč toho, že si to všichni myslejí, že jo? Čeho? No toho, že si o mě myslí, že jsem homosexuál. Jo, takhle ne, já nemyslel tohle, já myslel, že ta sexuální tematika, že jo? Sexuální, myslíte no. V kapele nebo obecně? Kapele, hlavně vy, jako třeba v divadle, že jo, tam jste hrál v těch pornohercích, nebo co? No to jsem hrál v pornohvězdách. Nepsala nějaká známá, že nahej dost, jako? Ne, totiž já, ano, to potom vyšlo někde, že se rád svlíkám. To není pravda, já jsem v civilu poměrně plachá osoba, v rohu postavený. Ale neříkej. Ale opravdu. Ale jak vidíte lidi, tak do náha, jo?
Tak to je taky známá porucha. Ne, ale záleží, v kterém prostoru se to děje. To jeviště samozřejmě je výhodný v tom. Ne, to jo. Jo, že tam se to, když to tvoří nějaký význam, tak to člověk rád pro ten význam udělá. Já vím, tak ta nahota tvoří zhruba jeden význam. To samozřejmě. Nedělejme z toho, že to má nějakou hloubku. Nemá to hloubku, to určitě ne, ale v představení pornohvězdy, když hrajete prostě Roberta Rosenberga v podstatě, tak přece nemůžete najít. Jste tam hrál Roberta Rosenberga? No, tak je to můj vzor, tak jsem se snažil. On dokonce... On je váš vzor? Je on naživu ještě? Je, ano. A on dokonce na tom představení byl. A je to velká inspirace, protože on dělá spousty pořadů. I třeba na pokračování. Který... Já mám tušení, co on dělá, jsem jednou zahlíd. No. Já bych to dopověděl. Jo, dopovězte to je zajímavé. Ale teď už nevím, co jsem chtěl dopovědět. Jo, vím, co jsem chtěl říct. No, když hrajete na tom pódiu, na tom jevišti, jste Robert Rosenberg, tak nemůžete dělat, že ta nahota je vám vlastně cizí, že se za to stydíte. Ne, no jakmile vezmete roli toho Rosenberga, tak je jasný, že v šatech moc nebudete. To takhle ne. A... Oni jsou, když přicházejí do té scény, vždycky za něco převlečený. Jakože to v oblečení chvilku mají vždycky na začátku. Jako myslíte v těch pornofilmech? Ano, aby člověk pochopil já vlastně, vím, za jakou... Já vím, já také naletěl a pustil jsem si Ramzese třetího, než schodil ty jady. Pak jsme byli celá rodina vedle, že jo. Porno bylo vždycky cenný materiál pro řemeslníky, protože ano. To bylo taky zakázaný, ono bylo skoro všecko zakázaný. Ale na druhou stranu mně to přijde, že to je vždycky už o kategorii dál. A myslím si, že i ty vztahy dneska, že jo, jsou trošku volnější, ne? Nebo já nevím, čtu já... někdy nějakou holku, která říká, dneska bych si dala sex odpoledne na pláži. Jo, no. To mě, já teda musím říct v tomhletom, já jsem poměrně konzervativní. Prosím vás. No, ve vztazích, já jsem konzervativní. Jako ve vztazích? No. A jak se to projevuje? No tak jsem, snažím se být věrnej. Pardon, a teď co si představujete pod pojmem věrnej? No to znamená, že jsem se svojí dívkou, ano. Ale když jí podvedu, tak se s ní rozejdu. Člověče, to vy se furt scházíte, ne? Právě já se snažím to dlouho vždycky vydržet. A když to nevyjde, tak rozchod a znovu zase jste věrnej? No, protože kdybych jí podved a vlastně... Jak si potom, no, tak si... Teď mě to začalo zajímat. No, bych si fakt přišel blbě. Jo, ale třeba byste to překous. Tak možná někdy. Třeba... Se to někdy stane. Nebo se to stalo už možná. Nestalo. Podívejte, vy vedete rozhovor sám se sebou. Vy jste určitý komfort pro moderátora. Čili dozvěděli jsme se, že se to nikdy nestane, možná se to stalo, anebo se to stane, no. Ale každopádně lpíte na tom. No, úplně. No ne, ale tak, jak si tohle, jak já jsem zmínil, že někdy napíše někdo, dala bych si sex jako vybíjenou, nebo tak, to se vám nezdá, že to tak je trošku? No možná jo, ale ono je to nezáživný, to, co je jednoduchý, jako z mýho pohledu, že mi to nikdo napíše. Jo takhle, vás to nebaví, protože... Je to jednoduchý. Jako, že když to napíše... A stalo se vám to, že nějaká holka řekla, pojď si dát sex? Já si počkám na ty další odpovědi. Ne, asi takhle nestalo se mi. No tak takhle, že by přišel někdo cizí a tohle mi řekl, tak to se mně nestalo. No cizí, čemu říkáte cizí? No, že jsem ji nikdy předtím neviděl. Z dálky někdo úplně neznámý. No, že jsem ji nikdy neviděl. No. Nikdy. No nikdy. No a potom... No, tak to jste nikdy neviděl, tak vám to nemohla říct, ale... No, tak dobře, jste tak... jste v nějakém společenství, že jo, mladých lidí, mladých herců, ano, a tak dále. No a je dobrá nálada, nějaká holka najednou řekne, ježiš, já bych si dala sex. Ne, to se mi nestalo. Co vám nestalo? Počkáme ještě? Ne, nestalo, stane, ale co mám říct? Ne, nestalo se mi to nikdy. Ne. Tady rozhovor sám se sebou nemůžu vést. Teďko teda jste s někým? No. Jo, jo. A dobrý, jo? Dobrý. No. Jak dlouho už? Rok a něco. Ježiš, nějaký držák takový. Držák. No. Aha. To držák. A klape to dobrý? Tak jo, řekl bych, že jo. Jo. Ona je taky věrná. Tak to se musíte zeptat jí. Ne, tak to se ptám vás, že jo, jsou takový ty odevřený typy. Tak já v to doufám. Vy o tom nemluvíte? Jakože bych se ptal? No ptal, nebo to řekne sama. Tak to řekne, ale že jo. Jako věřím v to, že ano. Ale co ano? No, že je věrná. A je to pro vás důležité? Se mi přišla a řekla, včera to byl úlet, opravdu. Nesmyslnej večírek a pitomá spanikařila. No tak...
se vyspala s Lučkem, no, ale byla to nesmysl, jenom taková tělesná no, tak to vyžívačka. No bych se s ním musel rozejít, no. To vy byste dobrý člověk, milujete a tohle, a odchod? No, protože to zase vztahuju na sebe, že kdybych já to udělal, tak to taky musím udělat. No, je to jenom tělesný požitek, ne? No, to je určitě, no, ale je to takový, když před váma byl Luděk, že jo, tak... Jak jste řekl, Luděk? No, před váma byl taky někdo, nebo jako, vám no byl píte na tomhle? No, ne, tak, ale dobře, panu, jako? No tak, ale dobře, tak když probíhá ten vztah, vy to přerušíte Luděkem a zase se na tu časovou přímku. No, tak ona vám řekne. Tak pak vám tu časovou přímku přeruší. Ale ona to nepřerušila, ne? Luděk tam lítnul, zmizl, ona se vám omluví. Jenomže že... na té přímce ten Luděk je furt, tam je. Já vím, ale byl to lapsus, výpadek. No tak jestli mě máte rád, řekne, jestli mě máš rád, tak to dokáž tím, že mi to odpustíš, ne? Dejte mi vteřinku a zapřemýšlím. No ne, tak v tom je ta láska přece. V tom? Aha, takhle. No ne, v tom, tak vypadni ne, a budu s Marcelou, protože tam mi bude celý život věrná. Ne, takhle bych to neřekl, vypadni, to ne. Ne. Bych řekl, dej si ještě chviličku čas, když už si pobal věci a... Pobal si věci a ráno bys mohla být všudu už. No a ještě jsem se chtěl zeptat, vy nám tady dneska zaspíváte s nějakou kolegyní, že jo? Ano, zahrajete a zaspíváte. Ano, ano, s Markétou Procházkovou. S Markétou Procházkovou, to je vaše kolegyně? To není úplně moje kolegyně, ona akorát, ona zpívá jednu z hlavních rolí v muzikálu Quasimodo, který jsme dělali ještě s Honzou Maxiánem, s Petrem Kalabem muziku, no a ona tam zpívá právě tu Esmeralda. Aha, ale to jste složil vy, tu písničku? Tuhle jsem složil já s Petrem Kalabem, ano. Aha, a čili konkrétně. Ona bude zpívat a vy budete doprovázet. Ano, s členy kapely vašeho syna. No v tomhle já jsem ještě nebyl. Já jsem byl v Uvolněte se ještě. Já jsem tady byl v tom pořadu pod tímhle tím názvem. Ale znám ho. Já ho taky znám a dívám se na něj. Máme takovou písničku o slušném člověku. Prostě písnička o tom, o klukovi, který je slušnej a chce lásku, šířit lásku. A jak to tam je? Pravdu a lásku šířím erotikou. Pravdu a lásku šíří erotikou. Prostě hodnej kluk, který to myslí s lidma dobře. A upřímně. No, chtěli bychom upozornit na to, že v poslední době se vytrácí slušnost a nešíří se pravda a láska. Tak, tak. Asi, že by mi vypadl text. Co je to nejhorší? Já myslím, že nic není nejhorší. Ne, já nemám strach vlastně. A když budu zesměšněný, tak dobře mi tak. Vojtěch Dyk a Jakub Prachas. Vojtěch Dyk a Jakub Prachas, oba taky členové skupiny Nightwork. Ale taky koukám, že jste nazdobený. Vy jste vůbec v poslední době, a nemyslím jenom teď, ale v posledních rok, dva, tři, takový politicky aktivní vždycky, no. Před volbama nebo tak. Snažíme se, no. No, jak vám to vychází zatím? Tak něco jako vyšlo, ale hned to zase v zápětí nevyšlo. No. Během dvou měsíců asi to tak zachází vždycky. No ne, takhle, před posledníma volbama jste taky plédovali nějak, ne? No, to my jsme byli aktivní. A jak to dopadlo? Vymstilo se nám to. Jo? No, no a teďko zase teda máte svýho kandidáta na prezidenta, ale chováte se, jak jsem tady kázal, teďko míru milovně k těm druhým. Ano. Jo? Nikomu nepodrážíme nohy třeba ne. Na ulici. Ne, no. A potkali jste vůbec někoho, kdo má jiný názor než vy? Potkali. Jo? Jo? Hm. Stalo se, jo? Hm. No, ale jinak vy jste tady oba byli, není to tak dlouho, ale v té době jste vlastně každý žili úplně jiný soukromý život. A my sem takhle předvoláváme ty lidi vždycky, když se něco změní. Já jsem myslel, že to bude o tom Karlovi dneska. Ne, počkejte, to bude taky, jako, koho to zajímá furt, hele, tady jsou všechny pořady o Karlovi a o Milošovi, že jo. Ale tohle je daleko zajímavější na druhou stranu. Protože ty vaše změny byly takový razantní a my to tady vždycky prošetřujeme potom. Ale razantní teda jsou. Co? Zlepšil se váš soukromý život? Zlepšil, to se nedá říct, ale... Jak to? Co? To se nedá říct. Změnil se, no, tak jako, rozumíte, tak
vždycky se na začátku zlepší a potom se to tak jako horší, ale zatím... Ježišmarja, člověče, pozor, jako koukaj na... Zatím, pozor, zatím všechno v pořádku. Já jenom říkám, že ta vlna je furt nahoru teďka. Zatím. No, to je prvních 10 let. No. Dobrý. U mě je to dobrý, taky ta vlna stoupá. Vlna stoupá, jo. Dá se říct, že jste šťastný, kluci, teda? Já jsem přešťastný. Jo. Já taky. Taky, jo. Ne, já jsem i šťastný, že Kuba je přešťastný. Ne, já jsem rád, že jste oba šťastný a máte pocit, že některý z vás je šťastnější než ten druhý, teda? Já nevím, tak ty máš víc peněz, tak asi jsi momentálně i víc šťastný. On, že má víc peněz? Podle mě, jo. Není to pravda. Já v peněžence teďka určitě. Ne. Jo, teďko v peněžence, no. Jako. No. Já. A vy si, kluci, takhle kontrolujete peněženky, než někam jdete jako na vystoupení? Ne, tak předpokládám to, no. Já nemám ví, ne, nesmysl úplnej. No ne, tak já nevím, to je vaše věc, ale... Čili zároveň současnou novinkou teda, která vás spojuje, je, že vlastně tou změnou těch soukromých poměrů vy jste se začali oba starat o děti, jsem si všiml, že jo? No, protože tady kolega Dykých má víc, tak proto je chudší pravděpodobně. Jo. No, ale teďko třeba v té prezidentské kampani, co vás teďko vedlo k tomu teda, že jste tak... Protože on to byl trend především mladých a spousta lidí taky říkala, že je to zjančená mládež, tak čím to bylo jako? Co mě vede k tomu, že budu volit Karla? No ne, ale že to byl takový fenomén mladých, že jo? Z velký část. No, já nevím, tak možná mladí lidi... Nebo mladých, dokonce se dá říct mladých ve městě. Mladých ve městě? Tak možná jsou smutný mladí ve městě z toho, no. Třeba jak to... Jak to je tady? Jak to je? Třeba jsou smutný, no. Co myslíte vy? Já nevím, já nemůžu mluvit jako za ně, no. Já jsem třeba... Ne, já bych chtěl, abyste mě to řekli za sebe, ale za tak sebe... to tak odhadli, jako. Tak já jsem o něco já starší Já jsem třeba ještě. Toho... já jsem se koukal na několik těch debat a poslouchal jsem ty debaty a mě prostě ten Karel byl nějak jako nejsympatičtější v tom, jak dokázal hovořit. Jo. A to je... Možná, protože jsem mu rozuměl každý třetí slovo, ale... Ne, já jsem mu rozuměl, ale jako co se týče, možná to bude znít patetické, třeba mého srdce šampion, tak prostě je to tak, mému srdce byl jako nejbližší. No ne, ale tak to chápu jako jednotlivě, ale že tolik mladých, jak si a ty placky a všecko, že z toho vzniklo takových hnutí? No já si myslím, že to je i proto, že ten Karel není tak nějak zatížený. Když vidím toho Miloše, tak já prostě mě to furt, já nevím, no je to takový... Je to takový, je to na mě to tak, je takový, už nějaký spocený, to je takový celý. No a teďko třeba, co když Miloš vyhraje teda? No tak, já tak. Furt věřím tomu, že to tak nebude. No ale co když Miloš vyhraje? No tak co když... se něco? No tak... Se odstěhu na venkov, abych si zvykal, že ho za chvíli budu mluvit taky. Tam hrozí, že se potkáte s Klausem, kdybyste zde byli. Když vyhraje Miloš, tak ne. Protože já jsem dneska dostal SMS-ku, to mě pobavilo, já jsem dostal zprávu, že Václav Klaus píše někomu, že když... Ano, chce emigrovat. Chce emigrovat, no. Tak to mě úplně nadchlo, že... Ale dostal jsem dalších 10 SMS-ek o to větší důvod volit Karla Schwarzenberga. Já vím, ale tak na druhou stranu, kdyby to napsal Klaus před 5 lety, ale on končí za 3 neděle, že jo. Tak co s tím? No ne, ale tak změní se nějak váš život, myslíte, nezmění? Já si myslím, že se nezmění, ale jako změní se, jako myslím, že se to ještě víc utemuje, než je to teď. A že to bude nějaký takový, ještě víc k ničemu, než je to teď. Pro mě je ten Karel taková, říkám si, jak když vidím toho prezidenta našeho, kolik špatných věcí dokáže jeden člověk udělat a kolik blbostí dokáže říct a udělat z toho hradu takovej bulvární plátek, jako, tak si říkám, že když bude dobrý prezident, tak může udělat spousty dobrých věcí. Já jsem si dlouho myslel, že prezident, tak co, vlastně pravomoc nic moc, a když vidím, kolik špatného se dá udělat, tak si říkám, že se dá udělat i spousty dobrýho. No tak je pravda, že do poslední amnestie jsme nikdo neměli tušení, co všecko se dá udělat, ale pak nad tím smutně žasneme. No ale na druhou stranu zase, kdyby vyhrál Karel, tak vaše představa je, že se to teda výrazně promění? Jak? Si nemyslím, že se to výrazně ne, ale ta situace se podle mě nějak změní a myslím si, že Karel Schwarzenberg má tak o 93% víc možností stmelovat lidi, než... Zeman. No a to, když si poslechnete zase, jak si ty fanoušky Zemana, tak ty vám řeknou, že právě Miloš Zeman je stmeluje a Karel Schwarzenberg vůbec ne a tak dále. No ne, ale tak pro vás jako třeba mě zajímalo, když jste ty mladí, o kterých čtu, že to je pro ně trošku móda, tak jestli to je móda taky nebo co?
To pro mě ne. Já toho Karla sedu už dlouho a mě on nějak strašně jako baví, jako osoba. Mě on strašně baví, jak mluví. Teď jsem poslouchal. Vy to berete, to, jak mluví, že to je vlastně něco neobvyklého. Což ne, je? Ne, že to je neobvyklý, ale je to nějaký takový jednoduchý, pro mě srozumitelný a poměrně upřímný. A teď jsem krásně mluvil o něm, jeho vlastní žena se jí ptali, co bude dělat, když se vyhraje prohraje. Říkala, když se vyhraje, takže se bude slavit, a když se prohraje, jak se bude utěšovat. Je to takový jako vlastně nějakým, to, nějak tomu rozumím normální, celý. Normální, to takový normální. No a co teda, když už jste takový politicky angažovaný, co myslíte po volbě prezidenta, že je další důležitý, co by se tu teda mělo udělat? Jako bez ohledu na to, jak dopadne prezidentská volba. Co by se mělo udělat? No v politice, nebo co tady je takový hnus? Volební systém. Podle volební systém. No. A co? Jako... Mě by třeba bavili ty, jak už někdo, myslím, že Karel Janeček navrhoval, plusový a mínusový hlas. No, to je já dobrý, si myslím, že to je třeba tohle cesta. No, ale dobře, to znamená plusový a mínusový hlas, ale k čemu to má vést? Jako, aby se tam dostali lepší lidi? No tak... A jsou tu? To je otázka. Jako to je otázka, ale tak se nějak o tom mluví, takže mám pocit, že všem trochu vadí, že tu nejsou, tak mám pocit, že když se o tom bude hodně mluvit, tak se třeba vyrojí nějaký, který zrovna jsou. No ale byly věci veřejné, všichni z nich byli nadšení. No to je pravda, no. A říkali, jdeme na ty dinosaury, hele, brontosaury, až tam došli. Ale tak on je to jednoduchý, já to říkám vždycky. Ne, já to neříkám, ne, jako abych vám bral iluze, já jenom ne, na to upozorňuji. Je, to je jasný, ale já si myslím, že to, že se vůbec takhle o tom přemýšlí, že ty vrstevníci třeba naši o tom takhle přemýšlí, tak to třeba znamená, že vzniká nějaká generace, která je méně gaunerská, se asi říkám, jo. Že třeba je to jednoduchý, no tak když my budeme dělat ty věci správně na té nejnižší úrovni, že jo, takový ten jednoduchý, ta jednoduchá poučka, když na té jednoduché úrovni dole to budeme dělat správně, no tak nahoře pak můžeme za to někoho pranýřovat. Ne, nemůžeme to tady dělat na prd a divit se, že nahoře je to taky k ničemu, že jo? Já vím, no ale na druhou stranu, on se vás každý z politiky zeptá, co teda, tak budou plusový, minusový body, budou volby, zvolejí se nějaký lidi a pak se ukáže, že zase lžou a kradou. No, já si myslím, že to nějakým způsobem otupuje celý, jo. A že máme jako, já mám třeba větší nároky, než jsem měl před 8 rokama. Mě to před 8 rokama moc nezajímalo. A vlastně mám nějaký nároky a myslím si, že když ty občani, jo, budou mít nějaký nároky, budeme mít a že třeba je nějak dáme najevo, tak to je jediná šance. Nesmíme být moc doma zalezlí. To je pravda. To si myslím taky. Za druhý, že člověk musí opravdu, nebo já si myslím, že ta hlavní změna by měla spočívat v tom, že člověk prostě začne myslet na to, že musí sám změnit sebe. A nejenom, že nestačí jít jako jednou za 4 roky k volbám, ale chovat se nějak a postavit si prostě takovou jako hezkou pyramidku. Dobře, Vojto, a co jste teda za poslední rok na sobě vylepšil? Já? Začal jsem třeba pít horkou vodu. Začal jste pít horkou vodu. No tak to je pecka, to není tak těžký. Snažil jsem se opravdu vyhledávat okamžiky, kdy jsem se snažil pomáhat lidem. A opravdu se mi to potom stalo, když jsem na to myslel, že jsem si potom zpětně uvědomil, že jsem se třeba někoho zastal, nebo jsem někomu pomohl. Takovýhle maličkosti. Fakt stačí, podle mě. Jsi přitom ublížil. No, je to dost možný. No to se nepočítá, protože když člověk páchá dobrý skutky, tak na tohle se nekouká. A vy, Jakube? Já? Taky jste se zlepšil? Co jsem udělal dobrý? Já vám nevím, jako takhle, na občanský úrovni jsem furt nějak stejný. Třeba mohl jsem si koupit řidičák, jo, a když bych dělal zkoušky jako na motorku, bokovku, a řekl jsem si, že to neudělám, tak teď půjdu k těm zkouškám, neuděláme, seberou mi papíry na auto, že jo, ale byl jsem čestný, jako. No ne, tak kdyby vám to sebral, jak je třeba to pak koupit, že jo? Třeba to koupit. No pak řekne, tak... já tady neudělám poctivýho vola, jo. Já prostě na takový jednoduchý úrovni, jo, nebo prostě, že... A mluvíte o tom doma taky? O čem? O tý no o tomhleto? Jo, no jasně, no jistě, že jo. A partnerky vás tam podporujou? No, mě jo, teda. Ano. Já jak řeknu slovo partnerky, jak oba stichnete vždycky, tak. No ne, takový vypadá to, že jako ztrácíte trošku jistotu, pro? My jsme ty submisivní v tom vztahu vždycky. Oba. Jste submisivní oba, jo. No. Jo? Tak kde no. Já pak mám doma bičování. Pozor, a jste... já mám na starosti děti. Já vím. Ale jste v tom dobrovolně. Když tak já bych vám mohl udělat dobrý skutek nějaký. Že byste hlídal děti, co? Ne, že bych vám pomohl všech vztahů. Protože kdybyste tam nebyli dobrovolně. No a vždycky, když člověk řekne partnerka, tak oba tak jako scepeníte na chvíli. No tak já o tom moc nemluvím. Jako... No já vidím, že o tom moc... pamatujete si, když jste tady byl posledně, tak jste mě vysvětloval takovou teorii? No já si to pamatuju. Já taky. Ne, ta byla ale výborná, že no, jste tý ženě vždycky věrné a hned, jak jste jí nevěrné, takže ji ale opustíte.
což se mi zdá výborný, že on je i pořád věrnejaku a jakmile je jednou nevěrnej, tak už ale jí nechá být. Ale tak já nevím, tak to je to takový, počestný. Ale tak to je hledání, ne takový. Ne, to je hledání. Normálně hledání. A já bych to teď moc ve vašem případě ani jednou nedoporučoval používat termín hledání. Ne. Ne. Proč? No tak nejste tak dlouho, že jo, v těch vztazích. Takhle. Ne, já si třeba jsem si řekl, že jsem dohledal. Pozvěte si ho za dva roky. Nejsem si uvědomil. Ne, proto já si ho beru pravidelně. Nejsem si uvědomil. Tak si tady pustíme, vítáme a před dvoma rokama pustíme si tady naši ukázku. Ne, tak to je výhoda, protože takovýhle hosti se můžou chodit pravidelně. Tak vy, Vojto, nejste nějak pozadu, že jo? A vy to máte nějak jinak? Třeba tady to pořekadlo Jakubovo, který si do dneška pamatuju, že partnerce je zásadně věrný a pokud ne, tak už s ní nechodí. Čili on nemůže říct, že by byl nevěrný. Jsem se v tom což je zamotal, velká rafináda. Ale já to mám asi nějak, já to mám jako jinak, no. Jo. Vy to máte nějak jinak. Ty si byste mohl naznačit nějak jinak zhruba? Já to neřeknu a potom se teda jako... Takže ty tu jednu současně podvádíš s tou druhou a pak ti to tak jako řekneš. A potom to obou neřeknu. Jo. Takhle. Vypadá to, že Vojta čeká, až si to řeknou. Vlastně, jestli se snažím seznámit, celý ty dva roky spočívají v tom, že se snažím tu novou seznámit s tou starou. No, a dáváte jim najevo, jako... že by bylo dobrý, kdyby si spolu promluvili. No. Nebudete se bát domů po tomhleto? Je to dost možný. Možná, že taky bude mít bičování. Já mám pocit, že to, že zítra na Cukráku se chystá nějaká výluka televizního signálu pro Prahu a přilehlý okolí, něco takového, že říkali. Jo. Že se to nedá na to zítra podívat. No, ono to není jenom v televizi. Není, jo. No, to se dá dohledat i starší na webu a tak. Ale tak já předpokládám, že vnímáte to, že partnerky se na to třeba podívají, ne? Je to možný? Vnímám. Jo, jo. Jak dal takovej hlapskej, vnímám. A máte doma oba úplnou svobodu? Ano. Jo? Absolutní. Absolutní. Jste jako rovnoprávný? Absolutně rovnoprávný. Nejste nějak utiskovaný? Nejsou vaše práva omezovaný? Ne. A obráceně? Ne, já myslím, že ne. A obráceně? Obráceně, jestli já utiskuju. No, já doufám, že taky ne. No já někdy utisku, ale omylem, náhodou. Nechtěně. Když chlap utiskuje, tak omylem. Pak se za to i omluvím třeba, když mi zjistím, jo, že jsem, snažím se... A v jakém ohledu jako? No, třeba nejsem moc doma teď, no. Jo, takže utiskujete tou nepřítomností. Jako. Utiskuješ svobodu. No, že třeba některé věci neudělám, třeba jsem nevyvez popelnici, prostě převrata teďkon a... Takový blbosti. Že jste nevyvez popelnici? Nevyvez jsem, že jsem to nestihl, ráno jsem na to, já zapomínám věci. A vy máte až takovýhle povinnosti, jo? No tak někdy, no, mám někdy takový, a co no? Ještě na mátkou, jaký povinnosti máte? No, ta popelnice mě zaujala malinko. Popelnici vyvážím. U nás to dělají popeláři. Musím jako vynášet. No ne, já jenom vyvezu před... Já vím, jenom do sběru, no, na skládku. No a potom... Tě to dva kiláky tam stejné. No, a potom mám funkci, to je velká funkce, já jsem vynašeč věcí do patra. Cokoliv, jo, všechno, co je potřeba přinést nahoru. Já jakoby funguji jako vysokost dvižných hozí v podstatě. Jo, jo. To je hezký, že to máte jenom vy, že jako nikdo jiný se vám do toho neplete. Čili co je potřeba dostat nahoru, co je nahoru, udělá Jakub. A to dělám já, kufry, a zase to pak snáším dolů. Prostě dolů. A tak zase vy se doma nenudíte, jak je vidět. Ne. Popelnice, jako... věci, že jo. No, a já vždycky na něco zapomenu, že jo, že zapomínám prostě, zapomínám. Tak, jo. Ale je vidět, že za tu dobu, co jako jste v tom novém stavu, že jste si uvědomil spoustu chyb, jsem si všiml. Že zapomínáte... Ne, zapomínám. To já jsem zapomínal vždycky a teď se za to omluvím. Jo, takže jste už dál. A vy, Vojto, vy máte taky takhle svobodný život, jako tady Jakub? Já mám naprosto svobodný život, ale já jsem specialista na věšení prádla. Vy věšíte prádlo. A je vidět, že jak jste vstoupili do těch rodin s dětma, že se vám změnily malinko ty domácí zábavy. No. A já to mám vlastně hrozně rád, jo. Já nevím proč. Já hrozně rád věším prádlo. A jak věšíte teda? No tak... Kolíčky? Ne, to ne. Máme sušák. Jakej, rozkládačku? Rozkládačku typickou a tam většinou dám teda jako širší třeba prostěradla nebo... Jsem blbý, že když se začne u té rozkládačky na tom jednom křídle, jak se ti to potom převáží. Musíš vždycky...
Jsem amatér. Musí začínat od prostředka. Není blbej, za prvé a za druhý, oni mají dvě děti, takže mají na dvě křídla. To tam nehrozí. Ponožky až nakonec. No, ponožky až nakonec. Ale čili normálně to pověsíte, jo? Pověsím. A jdu třeba dát i někdy prádlo prát. Jako do pračky. Do pračky, no. To znamená, vlastně technoflík, odevřou se dvířka. Přesně tak. Vy tam dáte prádlo. A potom o tom třeba tak týden až dva mluvím. Že peret. Vypral jsem prádlo. Vypral jsem prádlo. Na kolik... A pověsil. Jo. A na kolik perete? Ty jo. Na 40. Na 40. To je taková chlapská teplota. Tam, to je bezpečný. To je ta teplá voda vlastně. Teplá voda, přesně tak. Vy taky? I si já peru? Ne, na 40 si perete. No, že perete, to je jasný. Neperu, neperu, právě ne, pozor, pozor. Pozor, vy neperete. Já nosím, ale neperu. Je, yeah, je. Yeah. Ale dřív... Pozor, asi vám nechtějí sežít pračku. Je to možný, je ale to já možný. Jsem dřív jsem nosil i jsem pral a teď jsem o tu jednu funkci. Vy jste přišel o praní? O praní jsem přišel. No, ale možná jste něco zapral. Ne, já všechny věci, které teď z poslední doby jsem si koupil, už se nosit nedají, ale prostě neperu, no. Tak vy jste udělali takovou změnu v tom soukromí, ale vypadáte šťastně oba, naučili jste se prát, vy chodíte s těma odpadkama. No, s kuframa za to. A s těma kuframa, ještě něco je tam? Teď akvárko, jsme si koupili akvárko, tak čistím akvárko, krmím neonky, krmím. Jo. A když chcete jít na kolech, tak vy to napumpujete, ne, asi, a jedete si na kolech. Že tam vlastně děláte takovýho servisního technika. Já jsem taky údržbář. Údržbář. Jako, no, v podstatě, no. Jo? A vy, Vojto? Já vůbec. Vůbec? Vůbec. Ne, já umím z techniky akorát zapnout počítač, to je jediný, a najít třeba instalatéra, zavolat mu, aby přišel. No, to stačí. No, já vím, některá žena chce víc. Já vím, to je stará móda, ne? Nebo co si o tom myslíte? O tomhle tom, že ženy chtějí, aby ten chlap šel a přidělával nějaký hřebíky, nebo co? No ne, tak ta moje už naštěstí pochopila, že já se spíš můžu zranit potom. Ano. Takže... Správně. Radši říkala, zavolej instalatérovi. Já nekoho. Třeba tam schytá i různé jiné výhody, zavolat instalatérovi. No teď je ten manžel na zavolání, nebo jak se to jmenuje? Ano, hodinový manžel. Hodinový manžel. Já mám jako opačný problém, já dělám spíš ještě, trošku jsem kutil, ale taky mě babička, když jsem malý, naučila háčkovat a takový ty věci, takže já jsem teď začal jako háčkovat a to je divný, že jo, v těch očích, ty ženy jste prostě za idiota. Záleží, jaký ženy. Jsou ženy, který to tak dojme, nakonec vás asi stejně vyrazí, ale neživ jí to dojme. A vy si doma háčkujete, když máte chvilku. No teď jsem malý, to je uklidňující hrozně. Ale je to divný, ne, když ta chlap sedí doma. Jako je to divný. Je, ale uklidňuje. A co uděláte, dečku jako? já jsem specialista na šály, jo. Ale tam je takový problém, já dělám ten krátkej steh, což je blbý, protože ono je ta šála tuhá hodně. A navíc je těžký na konci toho sloupku to udělat tak, abyste jeden nepřidal nebo neubral. Takže já jsem začal poměrně slibně. Jako takovým mobilníkem a najednou tak se mi to... Je takhle! A byl jste u plédu najednou. Z toho byl pléd a v tom mě došla vlna. Teď já to nechtěl jsem dokupovat v jiný barvě. No. Tak jsem říkal, že to dám klukovi malýmu. Jako, že je to krátký jako šálu. Jo. Ale on nějak, když jsem mu to omotal, tak... Jako křičel, pomoc nejdřív. Vykřikoval, tak jsem si tu šálu přiložil a pochopil jsem, proč. On, jak jsem to plet těma rukama, jsem to háčkoval, tak tam člověk necítí, že jo, jak, ale to kousalo jako neskutečně. Ne, já s tím nemám. Musím vám říct, za prvé, s tím mám nulový zkušenosti. No. A za druhé, já jsem ještě v životě s chlapem o háčkování nepromluvil. No nicméně, pánové, tak vy nám tady ale taky dneska zaspíváte písničku, tak byste jí mohli trošku uvést, co to bude, jak to bude a proč to bude. Myslím se skupinou Nightwork. No tak. To je taková píseň, no řekni, já nevím. Tak ta píseň pojednává o takovém vlastně pravzoru, podle mě i našeho prezidenta, jmenuje se Prezidik. Prezidik, a je to, je, ano, a je to o takovém chlapci vlastně hezkého vzezření a s hezkými názory a zároveň, to je takový příklad, jak my si představujeme, že bychom vlastně měli být takový. Taková představa o Prezidikovi, jo? Je to prostě člověk, který pravdu a lásku šíří erotikou. Ano.
knížka. Je mužný, hezký, prostě chytrý jako knížka. Když už někdy něco slíbí, vždy to pilně splní na 110%. Je chytrý jako doktor Rambo, prostě zpívá jící docent. Tohle příběhu o dobrojde, z baníku vyráží, mikrofon popadá. Přišel, aby zachránil, co se nám tu rozpadá. Zahajte křik! Pravdu a lásku šířím erotikou. Tyk jo! A malý krámek s božskou poetikou. Kde konečně rýmu má čarovná hůlka. Jo, to je von! Daniel Hůlka. Ne, to není von! Digitální televizi v září svěděl hrozně dobře vypadá. Občané nevěří, jak je galantní. Skvěle je to, co ho napadá. Jeho recept dobrá je však rizí. Špetka pravdy, jeho zdravě není cizí. Tomu láska, seď a trochu něžnosti. Jemně restovat, s dobrákem od kosti. Je mé receptu, jen dobro je, co se mi provoní a spíš je ovládá. Je. Přišel, aby uvařil, co se nikdo nech nezvládá. Má malý krámek s božskou poetikou. Amore, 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 amore. Pravdu a lásku šířím erotikou. Má malý krámek s božskou poetikou. Amore, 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 amore. Je Jakub Prachař. Jakub Prachař a ne ohnivý kuře. Teď je to tak, no. Ale je to ohnivý kuře. Je to ohnivý, no. Někdo říká ohnilý kuře. Ne, ohnilý. Ono bylo původně opilý a pak to nějak nevyšlo a udělali... Někdo to ukrad, že? Někdo to ukrad, no. A tam se prý taky, já jsem o tom si našel, já jsem si totiž říkal, že se podívám, co se s vámi dělo za tu dobu, co jste tu nebyl, to zase není tak dlouho. Ale koukal jsem, jedna z informací, kterou jsem zachytil, tam se jí dost vaří nějak. Tam se vaří v podstatě hodně. Tam se hodně vaří. Či se sloučil tenhle ten synergický efekt, že lidi dneska hodně koukají na vaření a tady k tomu mají ještě teda děj a seriálový příběh nějaký a ještě se vaří. Ale tam je to nějaký hogofogo vaření, že jo? No, takhle. Ze začátku to vypadalo, ale protože oni ty chlapci mají takovou chuděvčkou hospodu, tak je to spíš mouka, voda a takovýhle ty. Jo, no, no, ale to... že tam nějaká drahá, jsem čet za 3 miliony kuchyni nebo co. Opravdu jo. Ale bych... pozor, psali to jako. To já nevím, ale minule nám třeba nefungovaly hořáky, jo, takže nevím jak to. Ale prý to bylo proto, že nebyl kyslík ve studiu. Říkali, jo, došel kyslík. Došel, oni říkali. Hercům nevadí, ale ne, vařit se nedá. A já jsem říkal. Já jsem dneska nějaký unavený, říkal, no oni tady ta vzduchotechnika nefunguje, víš, a ty říkám, kluci, jak zapálte ty hořáky, říká, no nejde to, no oni hoří jako oranžovým plamenem a pak už vůbec. Ale unavený, tak vy nějak vůbec to zaprujete v poslední době, že jo, jsem koukal, že na tom máme Česko, nebo jak to bylo, se vám udělalo nevolno. Tam taky jo. No vám ne, jo. Vy se ptáte mě.
Ale možná je to, že jsem si i přestal pamatovat. Ale ne, vy tak mladý člověče, takhle máte takovýhle výpadky. Je to možný, ale do výpadky paměti jsou dobrý, že člověk si, že no, pamatuje ty zlý věci. No výpadky paměti, jo. Ale tam to bylo, že jste byl nějak indisponovaný, že vám bylo horko nebo něco takového. To je možná pravda, protože... Vy to ani nevíte. No ne, tam bylo horko, my jsme točili přes léto v tom ateliéru, tam bylo asi u toho stropu asi 65, no tam tohle bylo příjemných 35. Jo. Podívejte se, co já jsem si tady třeba našel, jo. Pro boha to snad ne. Jakub Prachař se mění v manželku Agátu. A kde jste se... Já vám čtu titulek, počkejte dál. Taky ukázal kačera. Já jsem z toho byl úplně jako znervóznělý z toho titulu. Je pravda. Pardon, kačer, mohl byste mi to blíž nějak? Já to ne, je pravda, že já jsem ho v poslední dobou sebou začal nosit. Já ho tahám za sebou jako za mladá na večírky, abych byl něčím aspoň zajímavý. No, ale kačera. Kačera mám takový umělohmotnýho a ukazuju se si. Jo, vy máte umělohmotnýho. No takhle, tak to je dobrý. To jak točíš? To já točíš? No ne, umělohmotnej kačer, to je jistota, že jo? No to je, no. Tady Agáta v novém domě hned tak bydlet nebude, Prachař svými požadavky stavbu zdržuje. No zdržuju. Já, když mi udělají špatně plechy, tak jim to nechám předělat, ne? To přece není zdržování. No. Se chovám normálně neurvale, řemeslníkům. No a tady píšou, že do té stavby hodně mluvíte. No a teďko? To je pravda. To je zajímavé, že všechno, co je o vás, je velmi často spojené s vaší paní. Uh-huh. Agáta se na horách vysmála oblečení svého muže. V teplákách a bundičce je Prachař trapný. No, je pravda, že já se od té doby, co jí znám, tak já se pouze vyhřívám v její slávě, za což bych se chtěl omluvit samozřejmě. Já jsem vyšplhal po jejich zádech. Já vím, no, ale tady koukám, je to stejně zajímavý. Já si představuju, že je možný, že když jste spolu na horách, že spolu i bydlíte. Jo, to je pravda. Každý teda v jiným pokém, jiným patře, samozřejmě. No to je jasný, ale v jednom domě aspoň. Je to v jednom domě. Ale že ona, podle toho titulku to vypadá, že jí zaskočilo, jak jste přišel oblečený v teplákách a bundičce, je Prachař trapný. Tak. Řekne. Tak ale to ona o mě neřekla určitě tohleto. No ale já to čtu tady, já vám to čtu právě, abyste tam mohl korigovat, rozumíte? Jo, tak protože to takhle nebylo. Já si představuju. A s tím kačerem to taky není pravda. Taky ne. Hele, kdyby z toho něco byla pravda, hodně bych se divil. Ale ono je to, jako tohle je jediný, na co to je, ty jejich psavky. Pro zábavu. Pro zábavu, to je na prču, na nic jinýho. A tady Jakub Prachař konečně předvedl svou životní roli, to už je asi seriál. A v tom titulku je Naučil se snad hrát. No, já bych chtěl odpovědět, nenaučil. Vy jste se učil, ale k ničemu to nebylo, ano. Takže jste toho nechal, ale oni vám dali roli, no tak co s ní, než jí zahrát, že jo? Přesně. No, a teďko pozor. To se těším. Jakube, titulek, ale tohle není tvoje manželka, nebo má snad Lajchtová lepší výstřih? Ne, tady právě se dostáváme, ne. Tady se... Tady se blížíme do finále a tady se dostáváme právě k tomu momentu, vracíme se vlastně na začátek, to jsou ty výpadky té paměti, že já si někdy prostě pletu. Jo. Kdybych náhodou v průběhu dnešního rozhovoru nějak byl, to tak jsem si prostě... Je to výpadek. No tak mě snad nic nehrozí, ale jako Prachař... kvůli novému seriálu Ohnivý kuře absolvoval i kurzy vaření. To je pravda. Jo? To je pravda. A co jste se naučil? Naučil jsem se třeba, jak udělat kuřecí prsa, aby nebylo vyschlý. Takový drobnost. A jak to děláte? No, tak musí se to nejdřív... Dobrý je naučit se vykoštěvat kuře, jo. To bych doporučoval. Je to ekonomický hodně, jo. Ze skeletu uděláte vývar, jo. Zbylo vám krásně ty... Ze skeletu vy už takhle machrujete. Ze skeletu vývar. Teď vám zůstanou ty stehenní řízky, ty jsou takový prorostlejší, ale jako dobrý, dá se to. Důležitá je kůže, jo. A teď ty prsní taky z kůží. Teď to dáte na pánev, jenom tak šup, trošičku voleje, nemoc, aby to v tom neplalo. Já mě to nudí malinko. Já vím, no. Takhle, cvak, na 170 na 4 minuty, takhle nafírovat a je to hotový. Na 170 na 4 minuty? Vy jste už takhle jako honěnej v numerech. No jistě, no, musí se dodržet čas a teplota, to je nejdůležitější. Teď dávejte pozor. Je to teda nuda, jak máte pravdu, ale, ne, já, ale dobře to chutná potom. Jako to, podobně je to, jako když někdo vypráví film, ale vaření ještě horší. Ještě horší. Teda. Dáš to, dáš tam jížku a posypeš to a vždycky, ježišmarja. Je to venku, je vykřičník tady, je to venku.
Prachaři, to by chtělo fitko. První záběry nahého a krvavého Jakuba. A tady máte vysvětlení. Prachař se ukázal hned v prvních scénách téměř nahý. Jeho postelová scéna byla sice přerušena v nejlepším. I tak se ale předvedl nahoře bez. A to neměl dělat. Já vím, no, no, no. Za poslední období totiž nějaké to kilo nabral a rozhodně nepůsobí jako ten Kuba, kterého všichni známe. To je pravda, to je pravda. Já jsem se nechal inspirovat takovou slavnou scénou ze seriálu Žena za pultem. Tam je taková slavná milostná scéna. Právě ženy za pultem a jaksi. A mně se ta scéna líbila, že nějakou pěknou estetiku, tak já jsem si říkal, že by nebylo špatný do toho prvního dílu vložit tuhle tu estetiku a to se mi podařilo bez zbytku. A my se tady podíváme na ukázku teda. Díkej se. Jelej, slíti si ty košily. To přijde. No. To je nechutný. Slíti si ty košily. Prosím vás, ještě jsem si všiml, tam máte něco na krku. To mě tam lepěj, no. My se za lipihu, vidíte, tam mám takovou jizvu udělanou. Aha. No, no. No jako chtělo by to podle mě. A to jsem byl ještě hubený v té době, teď je to horší. Já jsem chtěl říct, co dělají, ale... No, ale lepší mi to teda rozhodně nepřijde. No mně to nepřijde, to mi to přijde výborný. Ale tady taky, že jo. Tohle by vylekalo i Agátu. Podívejte se, jakou umí Jakub Prachař stropit hysterickou scénu v seriálu. Tohle je zajímavý. Oni mají často problém rozlišit, že člověk nežije tak, jak hraje. Takže když hrajete vraha, oni si říkají chudák, ona má doma vraha. No, to je ale jejich problém. A tady je váš výrok údajně. Hraju pitomce, ale třeba se to časem změní. Já jsem to řekl. Konečně. Že tady, jaká je ta moje role? Říkám, no, takový pitomec prostě, no, ale třeba časem se to změní. Tohle jsem řekl, to je pravda. Já těžko umím lhát o těch věcech, že bych třeba říkal, že hraju fantastického člověka, no tak to je takový... Ne, tak to chápu. Zas, a jak to máte doma z hlediska takový tý genderový rovnosti, to je dneska hit. Máte to jako vyvážený, ty vaše role v domácnosti? Já vám řeknu, jak to máme vyvážený. Já jsem třeba zapomněl včera zaplatit elektřinu, takže jsem včera, když jsem odjížděl, tak jsem baterkou hledal v oblečení a už jsem po druhý se mi to podařilo, takže jsem takovej teďko, řekl bych, znevýhodněnej, protože jsem dvakrát naprosto selhal, jo. No, my jsme odstřínu, teď mrazák vám vyteče, že od babičky máme. Jo, tak máme... vás odpojili, to stále dlouho zapomněl. No. Tam mezi tím přijde nějaká upomínka většinou. No, já málo chodím do mailu pravděpodobně a jo, tak se mi to tam nějak schuntalo blbě, no prostě taková... Nepozor, to jsou silové organizace. Já jsem si je tam jednou s nějakou bábou pohádal a ona mě uprostřed té játky řekla, nám je to jedno, my vás vypneme. No tak... A já hned, ne! Já ani neměl tuhle tu čest a teď já doma rybičky normálně, takže tohle to vzduchování, mám krásný bojovnice, vykrmený, pěkný, už velký. Teď se bojím, že mi to pochcípá, jo. Do toho mám prostě želva, taky potřebuje dejchat. Ne, počkejte, to mě nemusíte popisovat, bez elektřiny, to já odjíždím, když vypadá elektřina. No to je konec, že jo. Ne, to, tak vy si stavíte barák. To je taky zábava, ne? Je to zábavný, je to, mě musím říct, že mě to baví. A jste jako šéf za vaší dvojici? Je, no, v některých věcech, já jsem třeba, mám takový třeba, jsem poprosil jsem, jestli by nebyly možné nechat takový ty betonový stropy, jenom ty surový. A pokaždé, když do toho domu vejdem, tak to je, že to je hnusný, že tam vypadá, když je mapa, že jo, nějaká mapa prostě, že to vůbec není pěkný a to, takže to mám tyhle ty věci. Říká Agáta? Říká Agáta, ale já mám argument, že jsme ušetřili na tom štuku, který zas není v tom... Ne, ale tak já vám něco řeknu, s tím se vyrovnejte. Bude to říkat celý život, dokud tam budete bydlet? Jasně. Já měl takovýhle příbuzního, který vždycky vešel a do místnosti, kde byly kamna, který jsme stavili, a on vždycky, když vešel, tak řekl, ty dvířka měly být na druhé straně. Ale říkal to 30 let, pokaždý, když jsme vešli. Když to takže říká... já už jsem to říkal před domem. Hele, až tam vejdem, ty dvířka měly být na druhé straně. Ale on to stejně řekl, takže na to se připravte. Když to takhle říkáte, tak až mě zapnou elektřinu, tak já zavolám těm polským, co mi tam dělali tu omítku a řeknu, ať to nahodí i s oknama, tím se vyhnu všem nebezpečím. Ať to vezmou celý ten podhled, to je pravda. No ne, to pozor, nesmíte se rozhodnout, že budete na stavbě nebo na nějaký takový investici realizovat svůj vzdor nebo urážku. To přijde strašně draho většinou. To je pravda. Je dokonce místo, kde podle mě se nejvíc lidi rozvádějí. Nedal jsem mě takový obchodní dům s nábytkem a tam teda... Jo, tam je to paráda. Tam je to. Jako takhle. Já tam byl nedávno. To je jeden z nejhorších zážitků můj za poslední. Nám se stala nehoda, já byl sám tady a někdo měl přijet a já měl jít koupit lůžkoviny, prostěradlo a tak.
já to nemohl najít vůbec. A ono se tomu už neříká prostěradlo. Tam. A teď jsem tam byl jenom mezi ženskýma, který dělal Jaruško, tohle se mi to je jako víte. A já jsem měl plnej košík toho a když jsem odjížděl s tím, že už se tomu neříká prostěradlo, ale nějak pokrývka na postel, tak projížděla tam ohromná cedule prostěradla. Tak zase, a teďko to jsou vzdálenosti tam. No ježišmarja, a navíc je problém, lidi se na vás zle dívají, když jste v protisměru, to jsem si taky všiml. No to taky, no. Když tlačíte košík v protisměru, tak oni jsou takový, že a asi to tu nezná. No, no. Asi neví, kde jsou tady svíčky. No. Dělá bordel. Jsou pohrdaví prostě. Pohrdaví. A pak je teda ještě lahůdka, je to ten obchod, jak si tam koupíte tu stavebnici vlastně jenom. V podstatě no, vždycky chybí šroub. To je úplná katastrofa. No, je to ono. No, to my jsme také s Ivankou stavěli skříň jednou asi 3 dny. Než jsme z toho byli šťastní, dávali jsme si k tomu víno. Že se z nás stali vlastně řemeslníci. Takový kamarádi. Kamarádi a podej mi ty závity ještě a to. No a když jsme to dodělali, jak jsme zjistili, že zadní deska, která měla asi 720 hřebíků, že ji máme v obrácení. Já přesně vím, co to je. To jsou takový ty malý potvory. No. To a my machrovali by byli pod vínem, takže... Dej mi tam prstenom, dobrý. On to ví, že jo. No a pak jsme najali chlapa, ten to tam 2 dny dělal. Jako. Stál víc než ta Almara. A tam je ještě, to je další věc, ale tam vzniká ještě jeden problém. Nedej bože, že tu skříň, jakoby na začátku to špatně sešroubujete, když ji rozendáte, tak už to nikdy není ta skříň. Na to nikdy. Ona už je pak taková. Ne, ale... Jo, ona je rozvolněná. Taková, no. A první vele průser je ten výkres. No to je blbý, no. Tam to začíná tím, že tam takový první obrázek, taková ta sada, kterou jste si měl koupit, na kterou jste zapomněl. Vždycky 1, 2, 3 jako komiks. Jo, takhle, jo. A já vůbec nevím, co to znamená, protože já nemám vůbec takovýto prostorový vidění. Ivanka taky ne, a teď my děláme, kde je sever? Jako, to je takhle, jako, a teď já si musím ten předmět dát taky tak. Jistě, teď mě napadla věc, že kdybych byl podnikavej a byl třeba právník, tak hned naproti tomu obchodnímu domu bych si pronajal takový 5 metrů čtverečních a udělal bych takovou rozvodovou buňku. Že hned by lidi šli za čerstva. Za čerstva vyřídit. Jo, že by tam mohlo být na staveništi taková budka taková, pro dvojice. No. Co si už chtějí dát pokoj. Jakub Racha! Jakub Prachář. Jsem si všiml, že máte tyhle ty pestrý boty, to je teď trend. Ne, to byly jediný, který jsem doma našel čistý. Jako kreten pořád nosím klasiku, jako teda lépe řečeno prostě černý boty. A vím, že teďko jedou ty sportovní, ne? Ne, já jsem, to jsou opravdu jediný, který jsem ještě nikdy neměl. Ale vím, že ty mladí se dívají na sebe podle bot a některý ty kecky stojí ohromný prachy přece. Já jsem si právě myslel, že máte nějaký special model. Ne, ty jsou z výprodeje. Tohle jo, čili to je old fashion taky. Je to old fashion. No, ale tak Jakube, jak se máte? Ale dobře. Dobře, dělám, co můžu. Teď skončil talent, že jo? Skončil, to je pravda. Poprý byl povedený letos. Letos se to povedlo. Jo. No povedlo se to. Ale mě už spousta lidí říkalo, že už bych to neměl dělat. Jo. No, že jsem takový jako relikviář už ty věci. Že? Ne, pozor, to je smutný. Ale v Česku obecný zvyk. Tady, když něco uděláte po druhý, tak vám řeknou na ten druhý díl, už to není ono. Už to není ono. No, tak já jsem to udělal po 7, už teď myslím, že ne, ale to konečně povedlo. Ale říkají to lidi z oboru často, anebo vám řeknou, že je to nějaký unavený. Jo, to je pravda. No, ne, tak na to zase tak nemusíte dát. Důležitý je, jestli na to koukají diváci, a když na to diváci docela koukají, tak je to dobrý. No to koukají, letos koukali. No právě, no, tak tím je to úspěšný. No, a vy si vedete jak dobrý? Prosím, jako jak si vedu? Jo. No. Já jsem teď překvapený, že jste neslyšel, člověk. No, právě. Co říká takový mladý, já už neslyším. No, tak to víte, horší se to, no. Ale to jde rychle teda. Rychle.
Já žiju naplno. Jo. No, čím rychleji žiju, tím rychleji. A fakt pozorujete nějaký fyziognomický změny třeba? Pozoruju, začínám se podobat svým vlastnímu dědovi. Jo. No, hodně. Jo, to člověk se hodně... Pardon, mě tady někdo volá a to vypnu. A... Jo, si to vyříte. To volají děti a to musím vypnout. Ale... Jáchym volá. Jo, Jáchym. No. On zapomněl, že já mám tady vystoupení. Jo, takhle. No, ale... To se člověk podobá těm předkům, to je dobrý se s tím jako vyrovnat dopředu. Já jsem vyrovnaný. Ale podobná se jim, když byli pak starší už. Když se narodí, tak vypadá hodně. Jo. A pak, když už jako je starší. Ale myslel jsem nějaký fyziognomický změn, jako třeba ráno zůstane noha zaseklá, nebo to, mám zádička, mám tady bedra mě berou. Čijte, kolik vám je teďko? 35. 30, no tak tam pomalu se dá už no, jako něco, no. Ale někdy... Ona je ta teorie, že na tu dobu je to tělo dělaný, na těch 35. No, já si myslím, že... A tak, tam to je bonus už. Že ve středověku to tak... Že já si myslím, že ve středověku ty nejzdatnější v 35 už bylo hotovo, ne? Dávno. A to já mám ještě dokonce 4 svoje vlastní zuby, to pozor. To. Jako vlastní říkáte čemu? No, jako že nemám ty implantáty. Že mi ještě rostou ty moje, no. No rostou, jsou tam jako za tím. No takhle, oni ubejvaj. No, ubejvaj. No. Ale jsou tam takový 4 vzpomínky na mládí. Jo, ano. A zub moudrosti, to měl jste? No, mně se udělali jenom 2, já mám jenom 2. Tak ale já si je šetřím, pozor, ty mám ještě, to jsou jedny z těch 4, jsou ty 2 moudráky. Takže já myslím, vlastně... že normálně jsou jenom 2 teda, vy jste čekal 4? No já jsem myslel, že jsou 4 moudráky. No, mám jenom myslím, 2. Že jsou 2. Takže já mám ty 2 přední svoje a pak ty moudráky vzadu. Jo, ale tak to je dobrý, no a jinak, pracovně taky dobrý? Jo, dobrý. Daří se? Jo, musím zaťukat, daří se. A hrajete taky tady v seriálu, ne? No, to je pravda, hrál taky v seriálu. Já jsem letos hrál, mám pocit, hodně. Jo. No, až mám jako takovou tendenci si myslet, že by člověk měl i někdy míň, jo. Ale mě to hrozně baví. Mě nebaví moc být doma, jo. Když vás to baví, tak to dělejte, co to jde. Ono to pak malinko třeba přejde. No to on říkal vždycky, děda Ilja říkal. Dělej všechno, něco se posere, říkal. No. Co plánujete na tenhle rok už vlastně, protože tohle je 2019? No letos, co plánuji. No, hodně budu chodit na fotbal, jsem si řekl. Budu chodit... Na který, prosím? Na Slávii já chodím. Na Slávii, na Čínu, jo? Na Čínu, chodím na Čínu. Tak... Já mám radši český, no, ale to no, je... Nedá se... On je to teda, ten český je taky dost čínský. Jako. No ale je to prostě, je to komplikovaný, je to problém. Je, no, oni teď pískají, takže se jdou poradit, jestli to byl gol nebo ne. No je to takový, no, ale no. Já nemůžu jinak, protože děda byl tam to v tom fanklubu, jo. No to je pravda. Já bych chtěl fandit Dukle, ale nejde to. No fandit jí můžete doma soukromně, on o tom nikdo neví, no, ale... Takže chodím na Čínu, no. Ale je pravda, dokonce... že děda byl, no, velký slavný. A já teď jsem dokonce šel tam, jsem šel na fotbal a tam v takovém průchodu je moje fotka, tam visí, tam je moje jméno, jako fotografie, no. Že jsem ten slavista, ale pod tím je napsané něco v těch čínských znacích, tak já jsem nevěděl... Že vás hledají možná, ne? Je to možný, jakože tam mám takový ten... Si tam je dole napsáno Huawei hledá, hele, tak... Já je možný. Si vždycky říkám, že když přijdou soudruzi z Číny, přijdou na fotbal, tak aby věděli, s kým mají tu čest. Já nevím, jestli oni si ještě říkají soudruzi, ale asi jo. Asi jo, myslím, že jo. Nebo takhle. Takhle, oni když si to řeknou čínsky, my to nepoznáme. To je jedno, hlavně oni stejně vědí, co my si povídáme, oni to všechno mají na těch Huaweiích právě. Ale druhá věc je, když řekli, že si Číňani tady koupí klub, tak já hned věděl, že si koupí Slávy, protože tam má dres, jako oni mají vlajku, že? No, to je pravda. To já nevím, jestli oni vůbec věděli, že to původně nebylo čínský mužstvo. A ještě má tu hvězdu, hele, tam je, nebo hotový. Co? Se rozbrečí. To je Je pravda, že kdyby si koupili bohemku, mohli by mi to připomínat tibetskou vlajku a to by nebylo dobře. Že? Buď, anebo nějaký uprchlíky z Austrálie, takový z věznice. No a co Sparta, ta má většinou rudý takový. No ale tak Sparta, ta hraje tak zvláštní fotbal, že nikdo neví, jestli je to fotbal. Ne, o tom se vůbec nedá mluvit. No a tam jsou samý cizinci, že jo, takže tam to taky je jedno, no. Protože ty zase vypadají taky, že se seběhli od někud. No ale takže budete chodit na fotbal, to jste si dal jako program. To mám jako program. Tak to máte slušný program. Jo, to... Čeká mě příští rok 12 hezkých večerů. A o zbytku ještě nevím, jo. Ještě jde o to, jestli vy budete jenom jako divák řadovej. Nebo budete mezi těma, co dělají ty výsledky.
Ne, já jsem řadovej. Já jsem řadovej. No a vy sám děláte nějaký sport? Jako každý rok chodím na ryby, takže to je vynikající sport. No tak, jestli jste si to zahrnul mezi sporty? Je to takový, no. Ale jako, že sedíte a hledíte? No, sedím, hledím, ale musím dojít, tam musím dojít. No, třpitkujete nebo něco? No, to taky dělám, no, no to taky dělám, to je aktivní, to se chodí no okolo břehu, celý a den. Muškařit, třpitkovat, no, já jenom ukazuju, jako, že se v tom vyznám. Jo, no, je to... Protože já jsem taky třpitkařil. Jo? Jednou. Jo. A měl jsem kamaráda. Kamaráda, který mi to všechno připravil, i tu třpitku, a to a jenom tahal. Jo. A když jsem to přitáhl, tak on mi zase pomohl to tam hodit a zase jsem tahal. Muškařina má třeba velkou výhodu, to spočívá v tom, že celou zimu vážete mušky, celou zimu tam sedíte, sníčíte si oči všechno a pak během jednoho dne všechny utrhnete. To je takový sport. Úplně k ničemu to je. Mušky? Mušky, no když chodí ten muškařič, jo? No. Tak celou zimu se vážou ty mušky, jo? To je taková titěrná práce. Si koupím navázaný, ne? No, to se dá, ale takový ty větší fančmekři si to vážou. Ne, to já nejsem, já koupím navázaný mušky. Aha, tak tím pádem to máte dobrý. Protože nemusíte v zimě vázat, to znamená, že vám v zimě zbyde čas na úplně jiné věci. No, v zimě budu žrát ty ryby, co přes sezónu nachytám. Mimo jiné, když vy chodíte na ryby, jíte ryby? Ne, nejím. No, to dělá hodně těle. A proč to teda chytáte, když to nejíte? No, abych jako zdolal tu rybu. Napustíte ji zpátky? Pustím zpátky. Jo, no tak to už je úplný blázinec. Úplný nesmysl. A pak jsou... Já chytil, dokážu to, ale hopla. No, to já takhle dělám. Tam je důležitý ji vidět. Jo. Jak ji uvidím, tak už jsem spokojený. No tak to by se taky dalo řešit, takže by vám někdo občas ukázal rybu, vy byste se uklidnil. A nemusel byste se vláčet k řece. Já si vždycky říkám, proč já sem nechodím časy, že se dozvím takových dobrých věcí, kterými naprosto zjednoduší život. Se domluvte se sousedem, že zazvoní, řekne, hele, ukážu vám kapra. Řeknete díky, budete ukojené. Já vymýšlím v životě takový nesmysly. A půjdete zpátky. Já bych mohl mít tolik volného času, kdybych se řídil těmahle radama. No tak ale vy čekáte na to, až se podíváte rybě do očí, to je s váma těžký. Hledě k tomu, a to vám je jedno, jaká je to ryba, jo? Je mi to v podstatě jedno. Je to hlavně, že to je ryba. No ne, a vy chodíte tady normálně k Vltavě, k Sázavě. Já chodím tady do Prahy, chodím i tady jsem v Praze objevil rybník, kde je víc potkanů než ryb. Takže... A vy tam chodíte za kým? No, já tam chodím za rybou. Za rybou, ale potkan sedí vedle a chytá já... taky. Jo. Tam jsou celý osady těch... Jo, vy sedíte a přijde potkan, řekne, ahoj Jakube, co ty tady? Už se známe. Teď jsem tam byl zrovna odvést dárky na Vánoce, jsem jim vez. Pardon, rybám nebo potkanům? Potkanům. Tak nebo, kdybyste jim to nedovez, oni by si přišli sami, znáte. Oni se zastaví, ne, anebo u kontejnerů čekají. Já jsem jim neřekl, kde bydlím. To je základ. To oni nepotřebujou, jim stačí, když najdou ten kontejner a tam kolem už. Teď budou mít Vánoce, to takže jídám, to bude ohromný. No nicméně, letos talent vyhrála mladá bubenice, že jo? Ano, je to tak. A naštěstí díky vaší protekci máme ji tady, dámy a pánové. Tým je Jakub Prachař. Dovolíte jednu otázku? Ano. Je tady pan Odvárka, prosím vás? Je, no. Tak. Já jsem si zkoušel, jestli budete našponovaný, nebo tak. Nebyl jste, ale. Trošku, jo. Ne, tak je to dobrý, no. On je opálený, vypadá výborně, no. Jezdí k moři, no, on ví proč. No. Ale jezdíte k moři taky? Jo, jezdím, jo, málo. Protože teď, jak jsem četl tu statistiku, tak to moře, to je v podstatě základ toho přežití. Je, no, ale no, to je v mém případě, myslím, že tam už to moře moc neudělá, že už je to takový. To bych tam musel začít bydlet a nevím, čím bych se tam živil, takže... No, ryba má, čím jiným. Je to varianta. To tam dělají všichni. Ale oni teďkon, já jsem to četl někde, že jak jsou byla kauza ty brčka, ty umělohmotný, no. Že to jako jedli ty delfíni, že to hodně jedli ty brčka. A teďkon se to těm delfínům sebralo ty brčka a ty delfíni, jak byli smutný, tak se jim tam teď začali házet ty jednorázový cigára a to je prý daleko výživnější. Že to... Jo, teďko, co se prodávají ty jednorázové? Takový ty, no, že je to i plný lity a oni jsou pak takový nabitý, ty delfíni, že to brčko tolik neudělalo. Ale tak v první řadě by se měla začít nějaká psycholéčba těch delfínů, protože jdou samej odpad, že jo? Je tomu tak, no. No, ale
No a Jakube, jak vám se daří? Tak vy děláte talent, že jo, tady na Primě, jo, pak tu detektivku. Detektivku, talent, no pak takzvanou televizní zábavu. Inkognito, nebo co to je? No, já jsem no, proč říkáte takzvanou, to je televizní zábava? Ano, je to televizní zábava, je, mě to baví strašně, já jsem se byl i v té televizi udat. Já jsem říkal, jestli mi nepřijde, že už je to, že to je moc, že to je kontraproduktivní, že jestli mě někdo nemá rád, takže už si to nezapnou, tak mi za odměnu ještě přidali jeden pořad, za což jsem teda rád, takže asi lidská paměť je krátká, nikomu zatím tolik nevadím. No. A vy se bojíte, jo? Vy máte tohle trauma, že vás lidi nebudou mít rádi? No, ne, samozřejmě. nemám to trauma, ale že já sám sebe přestanu mít rád. To se na sebe nesmíte dívat. To nedělám. No, to já taky. Ale opakuju se. Už se mi stalo, že za mnou přišel ten stříhač a říká, tohle nemůžeš říkat, to si říkal v jiném pořadu. Takže ale vždycky, když se opakuju, tak si říkám, oni u toho stejně většina spějí, tak to tak nevadí. Je ale, to tak, je. Ne, ale druhá věc je, že to jako stačí, když se poprvé objevíte, tak už vás polovina diváků nemá ráda. Je tomu tak. A pak to jde o to, jestli některý zlomíte na tu stranu nebo na druhou. Tomu nelze zabránit. Tímhle jsem se přestal úplně trápit. No, to nelze zabránit. No. A co ten talent, jak to jde? Jsou tam pořád talenty? Jsou. Já si každý rok říkám, že už ten pořad nebude znovu. Vždycky to je, tak já jsem rád, že můžu jít do Bratislavy na 10 dnů, to tam mám rád. No. Vždycky se dívám, co jim tam za těch 10 let, nebo za ten rok, co jim tam vyrostlo za nový věžáky. Musím říct, že se v Bratislavě staví rychle, ne jako u nás, je to tam daleko progresivnější. No a oni jsou malí, to je hned postavený. Tak. To je pravda. Je. Ale mají teďkon prvenství, oni nevím proč, a mají tu touhu asi, aby viděli víc do Rakouska. Tak tam teďkon postavili takový velký mrakodrap, jo? Že já vím, to všechno vidět. V té jedné části tam. V takový jedný malý tam jako Manhattan dík, jako no. Takovej jakoby Manhattan, a aby viděli. Za 10 minut to je přechozený, no. Je to takový. A aby viděli vlíp do té Vídně, tak si to tam postavili, jo. No tak oni, tak to víte, to je, jak já vždycky jsem říkal, že se do Bratislavy blbě lítá a žertoval jsem, že ten pilot to letiště nemůže najít, ale on hlavní problém je, že vedle Vídeň, no tak ty velké společnosti tam přistávat nebudou samozřejmě, takže ta výhoda Vídně je zároveň nevýhoda, proto oni mají tendenci koukat, co se tam děje. Je to tak, no. No a navíc se oni furt jako směřují na ten západ, takže Slovensko oproti nám, ty už jsou jednou nohou vlastně v Americe všichni, zvlášť teď po volbách, no myslím, že jo. Ale. Ale vy komentujete taky fotbal, ne? Jsem koukal. Ne, já jsem jenom občas pozvaný do takového pořadu a protože tomu samozřejmě jako každý tady skvěle rozumím, tak mám co říct k tomu. No vidíte, mě tam zvali několikrát a já vždycky říkám, já tomu nerozumím, ale já tomu rozumím daleko méně než vy určitě. Tak já jsem takový jako. Vy jste slávista, vy to máte nějak v rodině, že jo? My to máme to. Dědeček byl slávista. Děda byl, no, táta, takže já jsem nemohl vlastně dělat nic jiného, ale jsem za to rád. Já jsem byl jednou na návštěvě na Spartě a tak jsem v duchu tomu dědovi děkoval, že vybral zrovna tenhle klub, že. Já jsem teda Spartan a. Nevadí. To nevadí. Já jsem Spartan, bo já jsem se narodil kousek od Sparty. Já vím, jako, že jo. No. Já to vím. A tak je to lepší mužstvo, tak proč bych fandil Slávy? Ale. To je folklor, který musí být a ten je krásný. Ten je úplně nejhezčí. Akorát se to teď trošičku se to zmilitarizovalo, takže bych chtěl apelovat, že by se to tak jako vyklidnilo zase. No. Ale už jsem o tom i mluvil, že mám pocit, teď jsem se po dlouhý době díval na Českou ligu, já si na to nijak, já podvody nesleduju, takže jasně. Jsem se na to nedíval. A to dělá policie, nebo nikdo, ale já ne. A teď jsem už měl pocit, že to začíná být trošku lepší. No, nemyslím si. Ne? Ne, teď jsou tam takový různý čachry s Varem, já samozřejmě. No s Varem, ale to jsou i v Anglii. To jsou, teď byla taková ošklivá kauzička. Ale ten offside, že jo? Ten offside, no. Tak u nás taky teď byl takový offside, který vlastně jako asi byl, ale předtím měla být penalta a to už nikdo nevidí. Pak ten VAR jako zbytečně moc do toho zasahuje. Je to zajímavé, jak lidi vymyslejí mechanismus, který má pomoct a v zásadě ho zneužijou jako všechno, no. No ale třeba v tom tenise to je třeba oko, tam je to jednoduchý. No je, ono by stačilo, kdyby na každý stadion nainstalovali takový kamery, jo. Oni to mají, myslím, v Jižní Americe, to má i druhá liga, ale u nás se tvrdí, že to je drahý, jo, že to nejde. Ale před každým zápasem máte úplně perfektní jakou projekci na tu plochu těch sponzorů. To jde, ale ta offside line jako nejde. To by vyřešilo spousty věcí. Ale v Británii to mají ještě vyřešený, oni mají všechny kamery na všechny diváky. Jo? Jo. Takže vy tam jeden v davu uděláte nějaký čurbes a oni hned vědí, který to je. Soud dělají rovnou na stadionu, takový ten rychlost. Ano, a tam vám vezmou permanentku, na kterou se v Británii čeká, no to byste jistě musel mít od dědečka. Ano.
o tu přijdete, nebo už na fotbal nesmíte. Ale mně se tohle líbí. To no bych mě taky se to líbí. To no. se mi líbí, protože pak člověk může jít s dětma, že jo, to je pěkný. No a vy máte taky holčičku 5 letou nebo kolik? 6. bylo, 13. září bylo 6, no, no, to mám, to je krásný. Už se mnou byla na fotbale taky 2x. Jo, byla byla šťastná, od té doby se mě, pokaždý, když se vidíme, tak se mě ptá, kdy půjdeme znova. Hrozně si to zamilovala, no. No tak ona vás možná nikdy nevidí, než na fotbale. My se vydáme hodně, ale já mám takovou představu, že tam chce chodit. Myslím, jo. že to není její touha, ale já si to myslím. Třeba ne, a tak ono je třeba prostě holce to ukázat pořádně, třeba v tomto zalíbení najdeme. Ale já tam s ní chodím hlavně proto, máme takovou domluvu, že ona když má jako přetlak a chce mluvit prostě, tak máme domluvu, že mi to může šeptat do ucha, a pak máme druhou domluvu, že na fotbale může trošičku prostě, tak možná proto jo. tam tak ráda chodí. Jo, ona se chodí vyčistit vlastně na ten stadion. Přesně, vyčistit si dětskou karmičku. Tam vždycky na té slávě vytřepem a jdem domů vás spokojený. No. No tak já vám to trošku závidím, já dceru neměl, ale zase až bude starší, tak to budete závidět vy mě, že jsem dceru neměl. To je pravda. No. No ne, no tak je to taková nepříjemná věc. Tak oni jsou na tatínka fixou. No nepříjemná věc. Tak jako... Tam, podívejte, každý chlap to posuzuje podle sebe a proto se z toho většina mužů hroutí. Nevím, ale jo. Protože... Už můžu, jo? No, můžu. Teď až mě vyschlo. No, takže... Ale tak je to hezký a ty holky s tím tátou, to je úplně něco jiného a oni taky na těch otcích lpějí teda. Já to znám z vyprávění jenom, no. No a vztahově jste na tom teďko v klidu, jako jo? Jo, je to... To v pohodě, jo? Jo, je to v pohodě, je to daleko klidnější než kdykoliv jiný. Než kdykoliv. No tak on čím je... Ale... Takhle, je čím je celku... člověk starší, tak je to čím dál klidnější, to uvidíte. Až to končí úplným klidňákem. Pak už i kolem vás jsou všichni klidně. Snažím se o vnitřní klid, no tak nedaří se mi, ale dělám pro to maximum, no. Ale ano, musím říct, daleko, je to teď daleko klidnější, než kdy předtím. Jo, to jo, no tak já jsem vždycky zahlídl jenom nějaký fotky nebo tak. No tak vy jste byl tak trošku přímo v tom ohni, bych řekl. No. Byl jsem ve ohni, no. Byl. A ještě, když jsem měl pocit, že to jenom dnoutá, tak jsem se sám polil petrolejem. Jo. A vy jste to... Malinko zvednu. No jasně, jo. No ono to je hned a všechny ty média, ty jsou šťastný, že jo? No, prostě mají zase z čeho týden žít. V určitém věku jsem měl takový sebevražedný sklony a zlepšuje se to. Zlepšuje se to. No a trošku se léčíte hlavu nějak? Hlavu? No jako jezdíte si někam relaxovat nebo něco? Jo, jezdím na ryby, letos jsem tam byl jednou a potom... vařím někdy, u toho odpočívám. Jo, vy jste člověk, který vaří, jo? Jo, vařím, protože já když vařím... Tak ono hodně chlapů vaří. Jo, já to mám hlavně, že když vařím, tak se toho nadejchám a pak to nejím, to je obrovská výhoda. Protože jinak bych furt... Ale jako vy vaříte, cokoliv si zamanete, jo? No, já mám takových pár věcí, které furt dělám dokola, ale já mám rád, když je to pracný, že... Jo, i máte rád, když je to pracný. Jo, že třeba mám rád buchty dělám, protože to trvá dlouho, než se to zadělá, pak se to plní. Tak jídlo, člověk... který se dělá dlouho, jsem ne, to asi 15. No. Ne, člověk u toho tak příjemně... Ale člověk u toho tak příjemně stráví čas a zapomene na všechno, takže u toho já relaxuju. Ne, no tak já takových chlapů pár poznal, oni opravdu to mají jako relaxaci, já si to vůbec neumím představit. A vařej většinou moc dobře. No. A jako těšej se na to, že si u toho užiju. A to vůbec nechápu. No, ne, to je to fakt uvolňující. Pak občas cvičím na bubny, akorát otec mojí dívky, tam, kde jsem měl bubny, tak teď on udělal přípravnu a peče tam dorty, takže já jsem s těma bubnama musel vysmrdět, takže teď necvičím tolik, no. No zase výhoda, že máte výmluvu, proč necvičíte na bubny, protože to teď nejde, že? Nejde to, přesně jak říkáte. No, když to nejde, tak to nejde, ale tohleto, že ty chlapi vaří, já jsem se nad tím moc krát zamýšlel, co to ve mně je, že já vůbec k tomu nemám tu inklinaci. No ne, to vůbec nevadí. No, já teda pracně jsem si našel partnerku, která to chápe výborně. protože ta má ten parametr, že se nesmí vařit díl, než se to jí. Tak tomu rozumím. A míjíme jako psi rychle, takže... Já měl...
Nedávno jsem si zašel, jako, že se vylepším těm 40, tak jsem si zašel na takovou, jako, takovou dietu, která opravuje to metabolismus a to všechno. A teď mi to nadávkovali, to jídlo poslali to do Německa, pak mi to vrátili, nadávkovali mi to. A tam byl takový návod, co mám jíst a co nemám. A tam bylo napsáno, že jídlo každých 5 hodin se jí a jídlo musí trvat maximálně hodinu. Jo. Tak já jsem měl po 35 vteřinách hotovo a pak jsem tu hodinu díval do toho prázdného talíře, abych dodržel tu lhutu. No a já mám ještě neurózu, že se bojím, že už jídlo nebude. Nikdy. To je další věc. No. Takže já chci mít takovej ten tlak z přejedení a ten mi přinese pocit, že už naopak nikdy jíst nebudu. Já jsem dřív dělal to, že jsem něco uvařil a dal jsem si málo a pak jsem si 12krát přidal. A to už jsem úplně zalodil a koupil jsem si takovou velkou mísu. A do té to tak nějak nakladu, abych necoural. Abych necoural. Ano, no to člověk tak dohledí. Na druhou stranu je pravda, že máme tendenci se přežírat. Já taky žeru na nervy někdy, to máte taky? Na nervy? No. To dělám. No, něco rozčilí, tak já tam něco pošlu a hned se uklidním. Je to tak. No. Já jsem si pořídil kvůli tomu noční stolek zase, abych necoural, no, že to má člověk. Aha. A spíte v sedě nebo v leže? No. Že jste spal u toho spolku. Záleží, kolik toho před spaním vysaju, jestli jsem pak schopný se ještě jako narovnat. To je jediné. A vy taky jíte večer? Je jim rád. No, no, no. To je daný ale tím showbiznisem a tímhletím, že jsou ty představení, koncerty a to. Člověk přijede domů. Přesně, a je plný energie, probuzený. Ale proto já rád jezdím taky na Slovensko, protože oni mají takovou speciální značku baget a vždycky, když tam jsem, já si to vozím i domů. My jsme hráli někde v Bzence, já jsem nelenil a přejel jsem hranice, tam jsem to koupil a zase jsem se vrátil. To je fakt jedna z nejlepších věcí, co mají na Slovensku. Opravdu? Jo, takový. Já vám pak řeknu tu značku. Jo. Dobrá, wow. Zní to trošku francouzsky. A mají výbornou s takovou s chili majonézou a s debrecinkou. No a to vy k tomu máte hluboký vztah. Týhle bagetě, jo. Ale já to chápu. A tyhle ty pečiva a chleby, to je hrozně důležitá věc. Strašně důležitý, no. Ono to krásně zahltí střeva, že jo. A můžete to rvát suchý klidně, jo. Když je nouze. A navíc ten lepek a to všechno ve vás prej vydrží i 14 dní, že to je takový... Jo, že člověk takový zalepkanej malý. No jasně, zahlcenej, těší, cítíte se jako těžkej, unavenej, samý výhody. No a z hlediska toho, vašeho televizního působení, co tak máte nejradši z těch všech věcí, co děláte? Asi to hraný, ne? No, hraní, jo, ale mě baví ta, jak se říká, ta televizní... Mě to baví ta televizní zábava. No, to chápu, baví. No. Mě to baví. No. Člověk přijde, jo, vlastně jenom přijde. A teď to bude. A teď to jako bude. A když... No, to mu rozumím. A když se jako dokážu třeba u toho pobavit i sám sebe, tak to je vlastně to nejlepší, jo. No, to já taky v nouzi, když už nic, tak se pobavím sám. Ale. Ne, tak já mám 12 historek, 8 vtipů a ty variuju mezi sebou, víc, už toho nenazbírám. No na tohle to, co jste navařil, je ohromný na to, co máte málo surovin. Jak z mála se dá. To je ta dovednost. No nicméně, no ale tak zase pěkný, že se to střídá, že hrajete, i máte tu zábavu, i ten talent, to zase je něco jiného. Ten talent, já jsem pak potkal pár těch lidí z těch talentů. Já taky, jo. A je dobrý se k ním chovat slušně, oni si to pamatujou. Pamatujou a jo, je to tak. A pak jsou taky nějaký, teda který... kterým se chováte neslušně, si to pamatujou ještě víc. Jako. Já se snažím tak ponížit někoho, tady to nejsnažší, no, tak já se vždycky snažím být milej, když přijde člověk. Teď tam byl takovej chlap, já jsem myslel, že nikdy nic jako on už mě nic nepřekvapí a on řekl, že se oběsil, jestli se na to chcem podívat, jo. Jsou takový prostě věci, no. A to by mě zajímalo, vám on, říkal tohleto? No a on to udělal omylem, no. On chtěl udělat takovou jakoby srandu pro rodinu a vymklo se mu to. Vymklo se mu to, to je, to prostě se stane někdy, že člověk chce udělat nějakou srandu a vymkne se to, tak on se oběsil. No tak ona sranda s věšením je divná, ne? Je, ale on si to jako připravil, že tu rodinu potěší, ale protože se nudil u grilování, tak si to šel vyzkoušet a cvaklo mu to ty tepny, tak tam visel. Po 15 minutách přiběhla žena, zkusila ho jako sundat, tak to s ním trhlo ještě víc, no a já jsem se ho pak ho nějak... Tohle si půjde ven, ale historka. Oni ho potom jako oživili, jo. Jo. Oni ho oživili. Opět se to zachránil, no. Byl asi 5 měsíců byl v nemocnici a jo, já mu budeme říkám, končit, Jakube, no, dál. A já mu říkám. A já se ho ptám, jsem se ho ptal slušně v tom pořadu, jsem se ptal slušně, říká mu, jestli to na něm nechalo nějaký následky a on mi na to odpověděl, nie, prečo. No tak... Takže teď jsem prozradil, že to je Slovák. Tak to je ta druhá dobrá věc, kterou mají na Slovensku. Takhle, já jsem vám chtěl říct potom, jak jste si tady dneska hezky užil ten večer na Slovensku, teď nějakou dobu nejezděte, jo? Jakub Prachař!